Ahoj, jsem Eva Adams a zdravím všechny pravidelné i nepravidelné diváky svého pořadu. Dneska jsem si pozvala hosta, pana Petra Lebiše. Dobrý den, pane Petře. Dobrý den. Jsem moc ráda, že jste opět se mnou přijal. Minule jsme si tady povídali o tom, jak vlastně jste se ocitnul v oblasti kytiček, jak jste se stal vlastně zahradníkem, ale dneska jste přinesl něco, co pomůže nejenom mě, ale myslím si, že taky vám, televizní diváci. Já to hnedka vysvětlím. My s Vaškem jsme na cestách někdy 3 týdny, někdy celý měsíc a protože mám ráda kytičky, tak doma jich mám plno. A nevím, vlastně když opustím domov, co s těmi kytičkami bude a nemůžu pořád někoho prosit, aby mi je chodil zalévat a umělé kytky doma mít nechci. A vy jste nám přinesl něco, co vlastně vyřeší tento problém, tak nám trošku o tom povězte. No já jsem, už je to přes 20 roku, co jsem dal do provozu zavlažovací truhlík, ale měl jsem i zavlažovací květináče, ale prosadil se jenom truhlík. A co to znamená zavlažovací? Zavlažování pomocí knotu. Mm-hmm. No, ale tento systém u pokojových kytek, ten jsem nějak nezveřejnil mezi lidi. Ani v televizi jsem s tím nebyl a neukázal jsem. Tak teďka jste tady u mě, tak nám to ukažte, ten zázrak, který vlastně mě pomůže, abych mohla v klidu třeba na 3 týdny odjet a někde cestovat. No, ono to 3 týdny nevydrží, ale musí se taky o to někdo starat. Ale to... Čem to spočívá vlastně? To jsou takový květinový obaly. Ano. A tady se do toho obalu se vloží květináč, jenomže nikdo neví, kolik je tam vody. A já právě k tomu květináče namontuju právě ten knot. Mm-hmm, takže ten knot je vlastně v tom substrátu. Ano. Takhle visí dolů. Ano. A ta kytka se zalije. Tady se nalije voda. Mm-hmm. Tady je takový kroužek. Mm-hmm. Do toho se vlastně vloží ten květináč. V tom je ponořený ten knot. Tady se nalije voda. Ano. Pak se to na to postaví, na ten kroužek, a ta kytka nestojí ve vodě. A to je důležité. Takže ve vodě je pouze ten knot, který zvlhčuje ten substrát. No to je skvělý, takže teďka vlastně v zimním období, původně jste říkal, že 3 týdny by ta kytička mohla vydržet, ale v letním období tak 14 dní? 3 týdny, nevím, ale podle toho, jak je teplo v místnosti, ale... To se musí každý odzkoušet. Každá kytka bere vodu jinak. Mm-hmm. Takže já když to ještě jednou se na to podívám, takže do substrátu jste zabudoval knot, který, když se ponoří do obalu, do kterého se dá tady tento kroužek, ten knot vlastně bude takhle, jestli tomu dobře rozumím, takhle na tom to bude stát. V tom je ta voda. Knot nabere vlhkost a přinese to do toho substrátu. A ta kytička se tím pádem nemusí zalívat třeba každý druhý den, ale 14 dní. Tak to je úplně bezvadný. To je, a vidím, že tady máte i palmičku, takže to je úplně ten samý systém. To je to stejný. Takže to se dá vlastně použít ke všem pokojovým květinám. Už u mě byl člověk, který pestuje orchideje ve velkým doma teda. A přijel si pro knoty a přešel taky na ten způsob zavlažování pomocí knotu. To je skvělý. A já teďka tady vidím na stole rodný list. Co to je za rodný list? K čemu to patří? To je rodný list k tomu truhlíku mimo, který jsem před 20 lety vymyslel. Mm-hmm, takže vy jste vlastně udělal truhlíky na balkón, jestli tomu dobře rozumím. Ano. A teď jste ten nápad přenesl i na pokojové květiny. Teď prostřednictvím vás, protože já jsem ho ještě nikde neprezentoval, nikde jsem to neukazoval. Takže to je vlastně, dá se říct, premiéra? Je to premiéra, ano. Já vlastně vím aj trošku, jak to vzniklo. Když jste u nás o prázdninách několikrát byl a my jsme tady vlastně řešili s tím, protože máme penzion, máme spoustu pokojů a občas některá kytička byla přelitá a některá zase nedolitá a suchá, takže vlastně Vašek za vámi přišel, zda byste mu mohl nějak poradit a tento nápad, který vznikl před 20 lety pro truhlíky, které se dávají ven, tak vlastně ten nápad jste přesunul na pokojové. Na pokojové kytky, ano. A tady ještě máme nějaký katalog. Vidím, co to je za katalog. To je katalog vaší firmy? Jo, ten katalog. To je katalog produktů a posíláme jich mezi lidi tak 20 000. Posíláme poštou.
Já si ještě vzpomínám, když jsme s Vaškem navštívili vaše zahradnictví. Nebylo to jenom jednou, tak vy jste nás vždycky provázel tím svým královstvím a vymyslel jste takový zvláštní výraz a pojmenoval jste vlastně tady ty okrasné obaly. Jak jste to řekl, že se to jmenuje? Je to rakev pro kytky. Rakev pro kytky? A proč? Jako? No, to je obal. Ano. A lidi si do toho vsadí ten květináč, zalijí a pak tady ten květináč stojí ve vodě. To tam se nedá zkontrolovat, kolik je tam vody. Takže a těch obalů se prodává velká spousta. Takže oni se vlastně prodávají jenom proto, aby jsme tu kytičku nemuseli mít tady v tomto jakoby nehezké. Tak, ano. Ale přitom ty kytičky pohřbíváme. Vloží se to tam, přelije se to kytka. Kytka brzo umírá. A já jsem s tím kdysi začínal taky. A nabízel jsem to jedné firmě, která dělá interiéry. Dávají tam fikusy a různé velké kytky. A nabídl jsem jim, já mám 40 kutr květináč na zavlažování, a jsem jim to nabídl a oni řekli, že to nemůžou vzít. A důvod? Důvod je ten, že by ty kytky tam rostly třeba 3 roky, ale my se potřebujeme vrátit za rok. Aha, takže oni by vlastně neměli aby, prodej. My potřebujeme, aby ty kytky umíraly. Aby umíraly, aby je přelívali. Takže já jsem se s tím nedostal jako do těch interiérů. Já si myslím, že ti, kteří dnes se na nás dívají a mají kladný vztah ke kytičkám a mají je rádi a snaží se, aby doma měli kytičky zdraví a v pořádku, tak určitě ten váš nápad se jim zalíbí. Eva Adams vás zdraví a loučím se i s panem Petrem Levišem. Děkuju a nashledanou. Nashledanou. Dětských přání, naivních hádek, rozbrožů, zmizely v letech dospívání, stejně jak sáček bonbon. Babičky smích, maminky kroky, slýcháváš občas za stěnou. Sílu té stěny měříš roky, když na ní píšeš sloky. Tvé písně na rozloučenou. Kde je teď tvoje první láska? Zdali pak ještě vzpomíná? Jaká to byla tehdy kráska? Na deště nevinná. Vlasy jak 1000 zlatých nití, vzpomínky konce neberou. Drží vás oba ve své síti, když zpíváš očím, co se třpití. Jsou píseň na rozloučení. Kamarádi, tváře tak známé z jeviště, možná v nebi kytary ladí pro vyprodané hledy.
hlediště. Když zhasne světlo světské slávy, vrátí se tichou ozvěnou nápěv, co všem se zdá tak známý, text trochu polámaný.